Kamerou, vole, klidně můžu jít s kamerou, vole, natáčet carbula, vole, všechny lidi. To ne. Proč ne? To je boj. By se rozbil, prosím. Už mi prosím tě, že jo. Já už nemám cigárky. To si až prdel. Já mám tabák, kuci. Tady ta ženská byla úplně strašná, ty vole. Jako dobrá, jako... povahově prostě a tak, jo, jako... Jako v klidu, ty vole, jo. V čem absolutně bych nezachápal, kdybych to měl naprát tady v tyhle ženské, ty vole. Tam nebylo nic. Ale bylo nic zřejmé.